Václav Michalský, Estomihy, kapitola 23. Krátkou cestu k Marie domů proletěly mlčky. Skvěle řídíš, řekl host, když věli do těsného dvorečka a zastavili. Jsem přece bývalý tovární inženýr Reno, vděčně se usmála Maria. No, tak to je něco. Poslej stříčku, Pašo. Uděláme to jinak. Ty budeš prostě Paša, a já Máša. Domluveno. Zlehka ji za volantem objel. Děkuji, dala mu hlasitou pusu na tvář. Jedu a přemýšlím, kdo jsme teď. Jak si máme říkat? Vystup jsme tady. Půjdeme, Pašo. Poté, co zavřela auto, ho vzala za ruku a vedla za sebou jako malého. Po zemi se jí přitom kráčelo tak zlehka, lehoučce, jako by ani nešla, ale letěla ve nad horami, dolinami a modrými moři. Přímo ve dveřích zadního vchodu narazili na tetu Nusiu, která vynášela plný odpadkový koš. Maria nešla zadním vchodem s cílem konspirace, ale proto, že odtud se dvora to bylo mnohem kratší. Nebylo třeba obcházet dům, abyste vešli předním vchodem. Seznám se, Nusio, to je paša. Je, s košem, díky. Jo, odpadky. Teta Nusia se rozpačitě Pavlovi poklonila. Dobrý den. To je jedno, že jsou to odpadky, řekl Pavel. Hlavně, že ho máte čím naplnit. Maria s Pavlem měly zřejmě tak zářivé a pomatené pohledy, že teta Nusia i hned pochopila. Musím se zdejchnout. Byla diskrétní žena a nepotřebovala vysvětlování. Malusil co kdyby zjela na nákupy, zeptala se teta Nusia. No tak vyráž, sparodovala ji z úsměvem Maria. Šťastnou cestu. Ještě se na chvilku vrátím. Odnesu koš, vezmu si klíče od auta, chaty, peníze a svetřík, řekla teta Nusia za nimi. Už ji neslyšeli, šli po schodech do bytu. Pravděpodobně z rozpaků mu začala Maria ukazovat jeden pokoj za druhým. Když se dveře za tetou Nusiou po druhé zavřeli, a ozvalo se rachocení klíčů zámku, právě byli v marijně ložnici. Automaticky zatáhla moutné závěsy na vysokém okně. V pokoji nastala oslepující tma a oni se k sobě přitiskli, jako by se vylekali. Dá si nic nepamatovala. Věděla jen tolik, že byli překrásní ve své přirozenosti a volnosti. Nevěděli, kolik uběhlo času. Nevěděli, zda se jim to zdá, nebo je to skutečnost. V pravém rohu zataženého závěsu se prodíral tenký paprsek světla, což znamená, že byl den. Mohu si ti ještě osahat, stále tomu nemohu uvěřit, zeptala se nesmíle Maria. Do toho, zasmál se Pavel. A před chvílí jsme dělali co? Vždy jsme se jen osahávali. Nevím, nepamatuji si. Chci si tě osahat teď, dokud, zdá se, nespím a jsem při smyslech. Když zavřela oči, které pozorovali světlo, položila ruku na jeho obličej. Cítila čelo, nos a dotkla se rtů. Povedlo se mu políbit její prsty. Přijela rukou po jeho široké hrudi a ramenou. Teď už cítím, že nejsi chyméra, ale živý. Bože můj, kolik dní a nocí jsem na tebe čekala, to nejde spočítat. Poslejš, Marusio. Ale vždy se nám podařilo usnout. Cítím se, jako bych prospal 8 hodin v kuse. Kdy se vrátí tvoje Nusia? Později. A když se vrátí, překážet nám nebude. Tu spousta místností. Nusia je služebná? Ne, spíš společnice nebo sestra. Ona je velmi dobrý člověk. Ano, na první pohled je sympatická. Jak na první, tak na sto první. Oné je můj týl. Ty si pro nej máš byt. Ne, to je můj dům. Ty nejsi inženýr v Renaultu? Ne, to bylo dávno. Zabývám se obchodem. Po Karlově univerzitě v Praze jsem přijela do Paříže. Pracovala jsem u Renaulta a potom ve Velké bance. V bance? A co jsi mohla dělat v bance? No, řídila jsem všechna regionální oddělení. No, tak to je něco. A co jsi smyslel? Zasmála se Maria: Jak jsi velký, těžký? Ne. A chceš jíst? Nejsi s ním tebe. Pevně ji objal, váleli se po široké posteli a dlouho se mazlili až do úplného zničení. Poté opět usnuli, jako by spadli do temné jámy. Ukázalo se, že v admirálovi strýčku Pašovi bylo ještě hodně mužské síly. Byl k ní bezmezně nižný a místy lehce hrubý. Maria tím byla tak opilá, že doslova plula na nějaké moři nebo nebi a bylo jí tak slasně jako nikdy předtím. si jsme hlupáci, nevidět se tolik let, admirále stříčku Pašo. Máte pravdu, Kalete Mášo. Hlupáci jsou právě proto hlupáci, že mají dlouhé vedení. Sláva bohu, že jsme se teď potkali. Sláva! Ještě jednou Sláva! odmlčili se. Paprsek světla si jí skrze závěs neprodíral. Buď byl večer, nebo noc. Hodiny nesledovaly. Co kdybychom tak něco snědli? Zeptal se nejistě. Mám hlad jako vlk? No, dáme si něco na zub. Jen ti nejdřív ukážu koupelnu. Vykoupeš se a bude ti líp. Já se vysprchuji, v si koupelně. A co spolu? Ne, spolu bychom se zase na sebe lepili řekla Maria, která potlačovala šťastný úsměv. Funtík seděl v kuchyni pod židlí a když Maria vešla, uražený se odvrátil. Fuňo neurážej se. Od patnácti ho miluji. Přestav si, to znamená, že jsem na něj čekala 28 let. Funtík udělal, jakože se omlouvá, vylezl z židle a začal se Marie třít o nohy. Čaj, kávu, maso, Zeptala se Pavla, vcházejícího do kuchyně. Všechno, odpověděl, snaží se zabalit do krátkého a nenapravitelně úzkého bílého froté županu. Otlus mi můj župánek, prostě u nás do mě nejsou muži. A když přijede doktor Francoa, vozí si svůj. A kdo to je? Neslyším to poprvé. Lékař tuniského guvernéra, takový mohutný brýle, lingvista. Jo, něco si vzpomínám. A kolik let si prožila v Tunisku? Po druhé od 34. do 45. Téměř 11 let. A po válce žiju tady. Hele, ani jsme se nenapili na přivítanou. Na to nebyl čas, ale teď musíme. Byl by řík to neudělat. Mám vyspíšit dobré víno z vlastních vinic. Lahev, kterou Maria přinesla, byla pokrytá vrstvou prachu, jak se u dobrého vína dá očekávat. Pavel otevřel lahev červeného suchého vína a rozlil ho do velkých pohárů, které mu Maria podala. Ať víno dýchá, řekla. No samozřejmě. Nemám vlastní vinice, ale vím, že víno se musí nadýchat. Moje kátě má vinice, to je ta mladší, pamatuješ si? No samozřejmě. Tak moje mladší dcera má jak vinice, tak obrovské pozemky, stovky tisíc ovcí a stáda koní. V 17. se vdala za Argentince, jediného syna bohatého latifundisty. A co starší Táňa? Je s námi ve státech. Muž úředník, čtyři děti, Káťa děti nemá, Bůh ji je nedopřál. Já taky nemám, řekla pokrátky pouze Maria. Potom, co Francie ve 24. roce uzdala nové Rusko, SSSR, a na eskadře spustili onřejskou vlajku, neměl jsem, co bych v Tunisku dělal, Odjeli jsme k Petrovi Michajlovičovi do Ameriky, akorát se tam zvládl rozkoukat. A já jsem mu zašila binokulár, stále ho mám jako památku na tebe. Děkuji, řekl Pavel. Půl roku jsem se plácal po státech bez práce. Pak jsem pracoval u Sikorského a později jsem se zabýval vlastními vynálezy. Zpracoval jsem originální typ pračky. Pro pořádek jsem si vzal malý úvěr. A abych to mohl rozjet, zastavil jsem nějaké dariny šperky a začal s dílnou. A v 29. před krizí se měl již malou továrničku. Prát lidé nepřestali ani během krize, takže jsem se jakž takž udržel do lepších časů. Pak jsem si přihlásil patent na vlastní kafemínek. To mělo úspěch. Ale opravdové peníze ke mně přišly, když jsem před válkou dostal zakázku od ministerstva obrany na vojenské termosky a čutory k pasu. Tože jsem býval admirál, sehrálo svoji roli. Vojáci si se mnou rozuměli. Na maličkostech si dělají velké peníze. Na prostých věcech, které potřebují stovky tisíc lidí. Hm, takže jsi boháč? Záleží na úhlu pohledu. Všechno je relativní. Chudák nejsem, to je pravda. Hm, tak na to se napijeme, řekla zvučně Maria. Víno uzrálo. Přátelsky si přiťukli a vypili několik doušků. Krásné víno. Takové trpké, chutné, seš pašák. No nikoliv já. To přátelé mi zanechali dědictví. Vzpomínáš si na guvernéra jeho ženu Nikol? On plus minus ano. Tak to byli oni. Není byl to malé dědictví. Ani já jsem nezahálela. V prvním patře mám kancelář, pak ti ukážu. Přízemí pronajímám švýcarské hodinářské firmě. Hodiny v obývacím pokoji silně jedenáctkrát odbili. Je, už je skoro půlnoc, no. A můžeme jít spolu spát? Naplnil oba poháry. Pojď, připijeme si na zázraky. Připijeme si na tykání. Celý život jsem si toužila s tebou tykat. Splnilo se to. Opřeli se o sebe, propletli si ruce, pomalu vypili své poháry do dna a silně, něžně se políbili. Předtím, než jsem šla na Mortmartre, se na té myslela. Zdálo se mi o velkém psovi. Nusia řekla, že to je o příteli. Zasmála jsem se, že jako odkud by se vzal. A pak, když jsem se ráno prohlížela před zrcadlem, všimla jsem si tohle drobonkého šrámu nad levým obočím. Vidíš ho? No teď ano, ale předtím jsem si nevšiml. Zapudrovala jsem ho. To je, když mi bylo pět, jednou během letní neděle si k nám přišel s tetou Dašou na návštěvu. Schovávala jsem se za židlemi na verandě a ty jsi mi dělal kozu. S chechotem jsem utíkala, zakopla o židle a upadla z voleje na obličej. Nos se mi rozbil do krve, zvedl si mne a nesl domů umít a ošetřit. Máma běžela za námi. Vzpomínáš si? Popravdě nevzpomíná. Vy muži si nic nepamatujete. Zkrátka vůbec nic? Jak to máte v hlavě? Vinen. Pokud je řeč o mé hlavě, ta je na tom neválně, vtipně ji podpořil Pavel. Všelijaké životní detaily si nezapamatovávám. Ale vy ženy si pamatujete všechno. Kdo co řekl, kde stál, co měl na sobě, no prostě hrůza. Pojď do pětu lahev, proč se štvát? Rozlil zbytky vína do poháru. Na všechny na flotile, na flotilu. Přiťukli si, zluboka se napili na zdraví. Byl si u toho, když v eskazě spouštěli Ondřejskou vlajku? Ano, bylo to smutné. Vím, že vlajka zůstala v Bizertě, v chrámu Alexandra Něvského. Teď je tam chrám? Ano, před válkou ho postavili, odpověděla Maria, aniž by se rozšiřovala o tom, že se jeho budování účastnila. Myslíš, že Rusko zahynulo navždy? To, co bylo, ano. Ale sovětská vláda skončí, řekl Pavel. 300 let jako Romanovci? Dřív. Myslím, že ještě za tvého života. Vzpomínám si, že jsi to věštil, když jsme pluli do Konstantinopole. Dobře si na ten večer v tvé admirálské kajutě pamatuji. Černé, lesknoucí se lukny, tetu dašu a sebe v její šatech. Děvčata, co honila chlebovou kuličku na bílém ubruse. Pamatuji si kuchaře a ještě jednoho signalistu. Pamatuji si Piotra Michajloviče, jak četl své verše, jak se mu hloupě strapnila. Pamatuji si, jak si Kátě věštil, že bude chovat zvířata. A vždy se jí to splnilo. Splnilo. I všechno ostatní se vyplní. No, tenkrát si věštil za 70 let. Znamená to, že v roce 90, to už mi bude 85, to je hrůza. Žádná hrůza. Když jsem byl mladík, zdálo se mi, že žít po 30 je ostuda a zvykl jsem si. Teď je mi 62 a teprve jsem začal životu trošičku rozumět. Si junák, záludně se usmívajíc, řekla Maria. Orel, orel ne orel, ale pořád se v tom plácám. A jak život po třicíce letí? A po čtyřicíce, po padesátce a po šedesátce. Jen sviští okolo uší. Každým rokem je rychlejší. Jak říká moje Daša, pondělí se probudím a spádu, no když už je pátek. Ona je tvoje vrstevnice? Zeptala se bez intonace Maria. O rok starší, ale drží se dobře. Ladívám vám to? Jako dobrým sousedům. Ani víc, ale ani mín. Podle toho, co jsem slyšela o dlouhém rodinném životě, to taky není špatné, řekla míru milovně Maria. Daše žije jen pro vnuky. Máme je dobré, Starší Nastě je dnes osmnáct. Tak se na ní napijeme, dědoušku. A Maria se rozběhla do spíže pro novou lahé vína. Dost piješ, řekl Pavel, když je prázdnýly poháry na vnučku Nastě. Vždyť nic nezajídáme. Zajídej, tamhle jsou síry. Ne, takové víno je hřích zajídat. Nus je dávno spí? A já jsem připětá. Také jsem opilý. Zakrývá si hru županem, který se mu rozvíral, řekl Pavel. Přestávka? Přestávka! Radostně opakovala Maria, a v obětí se táhly do ložnice. Ty jsi bosí, všimla si po cestě Maria. Nastydneš? Nenastydnu. Jak bych s tebou mohl nastydnout? Máš tolik pokojů, že jsme ztratili ložnici. Nic jsme nestratili, tady je. Rozrazila vysoké bílé dveře Maria. Závěs si nebudeme rozhrnovat dobře, zbudilo by nás slunce. Opravdu hned usneme, objímej Mariu, zasmál se Pavel. Konec 23. kapitoly.